Mladá Boleslav bude centrem automobilové soutěže veteránských vozidel Oldtimer Bohemia Rally. Letos se jede už 12. ročník. Historické vozy vyjedou na trať ve čtvrtek 2. září v 15 hodin od Domu kultury. Slavnostní vyhlášení výsledku je naplánováno na sobotu 4. září v 19 hodin. První etapa to bude každopádně vždycky každý rok kolem Mladé Boleslavy, která má asi 70 kilometrů. Druhá etapa pojede na Bělsko a na Kokořínsko a třetí etapa povede do hor. Celkově ta soutěž má asi 500 kilometrů a myslím, že na ta stará vozidla to je až. Jaká jsou pravidla té soutěže? Kdo to vlastně vyhraje? Pravidla jsou poměrně složitá, protože tam se vlastně soutěží o body a o čas, protože ta vozidla si zvolí nějaký rychlostní průměr. Provádíme několik měření na trati, o kterých ty závodníci nevědí, kde jsou. Oni vlastně v tom měřeném úseku musí jet tou rychlostí, kterou si zvolili. A odchylky od té průměrné rychlosti potom jsou vlastně ty body, které dostávají a podle toho se dělá pořadí. Takže to je poměrně náročná soutěž pro navigaci. Oldtimer Bohemia Rally se letos jede v neobvyklém podzimním termínu. Její pořádání muselo být přesunuto z důvodu epidemiologických opatření. Do soutěže se mohou přihlásit historická vozidla, vyrobená nejpozději do roku 1991. Já si myslím, že tam jsou všechna auta, která stojí za to, aby se na to diváci přišli podívat, protože je to soutěž pod regulí FIA. To znamená, že jsou to opravdu originál historická vozidla, která nesmí být žádnými replikami. Takže ty auta jsou opravdu krásná a ty, kdo je tam představí, tak je to stojí hodně práce, úsilí, aby to udrželi. Takže při tom slavnostním startu, při technických přejímkách, tam ta všechna vozidla, všechna budou, takže já doporučuji se na ně přijít podívat. Součástí akce je i beseda s legendami motoristického sportu a po dobu konání Oldtimer Bohemia Rally je potřeba počítat s dopravním omezením v Dukelské ulici a v okolí Domu kultury. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.